Nový způsob, jak rozhodovat o finanční podpoře dobrovolných spolků, nastolilo vedení Dubňan. Ve snaze najít co nejobjektivnější řešení rozhodla Rada města do procesu přidělování finančních prostředků na činnost těchto spolků zapojit širokou veřejnost. Doposud jsme to dělali tak, že máme kulturní sportovní komisi, které připravili návrh na rozdělení těch prostředků a zastupitelstvo, respektive rada ho trošičku ještě projednala, upravila a zastupitelstvo potom rozhodovalo podle zákona o obcích o částkách nad 50 000 korun, do 50 000 rozhodovala rada. Samotné hlasování se odehrálo v kulturním informačním centru. Každý volič obdržel 5 anketních lístků a s jejich pomocí mohl hlasovat buď pro 5 různých spolků, nebo 5x pro ten samý, anebo své hlasy mohl libovolně zkombinovat. Proč se pro nový systém rozhodli a jaké jsou jeho výhody, nám pověděl starosta František Tříska. Byla řada nespokojených, jak z řad žadatelů, tak samozřejmě kritiků z řad občanů. A proč jsme se rozhodli pro ten nový způsob? Protože jsme chtěli znát hlavně názor lidí. Jako myslím si, že úkolem zastupitele, zvoleného zastupitele, je, aby občané měli možnost jde se kulturně vyžívat, jde sportovně, jde sportovat a vůbec takovéto společenské vyžití. Takže zastupitelstvo má za úkol zajistit kulturní domy, případně divadla možná jo, ve větších městech, hřiště, tělocvičny a tak dál. Myslím si, že v Dubňanech je o toto postaráno, ale samozřejmě v dnešní době to nestačí a ty spolky, ať už kulturní nebo sportovní, chtějí taky nějaké peníze na činnost. A tady si myslím, že to pověření toho zastupitelstva není tak úplně jasné. Nemyslím si, že občan, který šel k volbám, tak nás volil s tím, že budeme rozdávat peníze někomu, zjednodušeně řečeno, i když to bude samozřejmě možná použito proti mně, zjednodušeně řečeno na jeho koníčky. Takže tady my bychom opravdu rádi znali názor lidí a myslím si, že bude užitečné znát ten názor i pro ty žadatele samotné, protože jakou zpětnou vazbu lidé mají, jo? Samozřejmě, kdo přijde na ten koncert nebo kdo přijde na ten sport, ale to je vždycky úzká skupina lidí. Takže myslím si, že to jsou dvě výhody, které tím mám a myslím si, že je nespochybnitelné, že je to určitě spravedlivější, než když to rozhoduje úzká skupina lidí, byť by byly sebefundovanější. Do dnešního dne, této hodiny, přišlo hlasovat 550 občanů našeho města, což je lehce nad 10%. Jak jste s účastí spokojeni? Popravdě jsme čekali, že přijde víc občanů, že se zapojí do tohoto hlasování, ale předpokládáme tím, že vlastně pátek odpoledne, ještě zítra celé dopoledne bude hlasování probíhat, takže předpokládáme, že ještě lidé přijdou a tato účast se navýší. A jaké máte prozatím ohlasy občanů? Ohlasy občanů se různí, ale takových těch kritických nebo připomínek jakoby kritických od občanů je jenom ojedinělé. Spíše jsou lidé jakoby zvědaví, co to přinese. Někteří už se ptali, kdy bude nějaké vyhlášení výsledků a tak. Takže spíš tam převládá ta zvědavost. Spolkový život v Dubňanech je bohatý. Počet spolků neklesá, spíše naopak. Z větší části se jedná o zájmovou činnost, silné zastoupení má sport a samozřejmě kulturní spolky. Prostory kulturního domu poskytují zázemí především těm posledně jmenovaným, tanečním a pěveckým souborům, nositelům folklorních tradic a zvyků. Krojované hody jsou jedny z nich. Mekou sportu je v Dubňanech sportcentrum Želva a sportoviště v jeho nejbližším okolí. Pod střechou největší sportovní haly v okrese se setkávají při trénincích, utkáních a turnajích členové spolku florbalistů, basketbalistů, stolních tenistů a kuželek. Fotbalový klub využívá hlavně obě travnaté plochy, přírodní i tu umělou. Vidíte, že se účastním, protože mám zájem podpořit Sokol, který teda prostě chátrá, myslím, ta budova. Já jsem se o tom dozvěděl vlastně náhodou, že mě začaly chodit SMSky od různých spolků, jinak jsem o tom nevěděl, to se musím přiznat. Takže lepší propagace? No, možná by mohla být. Já na tom nejpozitivněji asi hodnotím to, že můžeme objektivně teď vidět do opravdových potřeb, do potřeb toho daného spolku, protože je všechno viditelné na internetových stránkách. A to zahrnutí široké veřejnosti je taky skvělý, protože vždy to řešila jenom kulturní komise a ta objektivita
Je to vždycky spekulativní, takže uvidíme po téhle zkušenosti, jak to dopadne. Podle počtu odevzdaných preferenčních hlasů budou předloženy návrhy na rozdělení dotací jednotlivým spolkům. Vyčlenili jsme 750 tisíc, ta částka může být i vyšší, i menší, ale záleží samozřejmě, kolik lidí ten zájem projeví. Částka, kterou zastupitelstvo vyčlení na tuto podporu, ta celková částka se podělí počtem těch jednotlivých, ne hlasů, ale lístků anketních, a to se zase vynásobí, který spolek obdržel, tak podle toho bude návrh na zastupitelstvo, aby obdržel dotaci na činnost. Já si myslím, že to naprosto jednoduché. Jsou to jednoduché počty a trošku mě někdy zarazilo, že právě lidi, kteří i mají blízko tady tomuto, prezentovali, že nechápou ten systém, nebo je to naprosto jednoduché. Na prvních pěti příčkách se umístili především sportovní spolky, a to v následujícím pořadí. Na první místo dosáhl fotbalový klub s 690 hlasy, na druhém místě skončil TJ Sokol Dubňany s 567 hlasy, na třetím místě FATR s počtem hlasů 321. Dále se umístil basketbal Dubňany s 287 hlasy a Sdružení dobrovolných hasičů s 262 hlasy. Výsledky hlasování jsou k vidění na webu města, Facebooku města a v kabelové televizi.